Dobrý den. Dnes vám chci představit byt, který je ideální pro mladou, začínající rodinu. Jak vidíte, i nyní zde majitelé bydlí s malými dětmi a chválí si byt, dobré sousedy i skvělou lokalitu. Ovšem, někdy jsou životní okamžiky, kdy i příjemné bydlení je třeba opustit. A pro vás je to šance koupit si hezký byt ve zděném domě, kde se vám bude skvěle bydlet. Ostatně posuďte sami. Zde je byt, který právě nabízím. Nákupní středisko je rovnou před domem, školka 200 metrů od domu a škola 400 metrů, což je asi 5 minut chůze naprosto klidnou ulicí ve stezkách. V blízkém okolí jsou i dětská hřiště a venkovní tělocvična. A co byt? Zde jsou místnosti tak akorát. Okna do dvou světových stran, široký balkon láká k letnímu posezení a v neposlední řadě k bytu patří i velký bezpečný sklep s bezbariérovým přístupem. Zde si můžete prohlídnout například ložnici. A malé upozornění, ta skříň tu zůstává. V dětském pokojíku je také dostatek místa a opět velká skříň tu zůstane. Do obývacího pokoje se pohodlně vejde i velký jídelní stůl. Jo, a balkon je na východ a s výhledem do tiché zeleně. To je také důležité. Zde je samostatná toaleta a příjemná, pohodlná koupelna. Byt má ústřední topení a téměř nová dřevěná okna se žaluziemi a sítěmi proti hmyzu. Kuchyň je asi 12 let po rekonstrukci a je plně dostačující. Má poměrně velkou pracovní plochu i potravinovou skříň. Ovšem, pokud se rozhodnete, že ji v budoucnu budete modernizovat, můžete ji bez problémů propojit s vedlejším pokojem. Třeba takto. Získáte tak zcela jiné možnosti bydlení. A teď pár čísel, které vás jistě potěší. 1,8%. To jsou výhodné úroky hypotéky, kterou můžete od dnešních majitelů převzít, pokud budete chtít. Pouhých 990 korun je fond oprav. Přitom dům je revitalizovaný, má novou zateplenou střechu, zcela nové stoupačky a vchody. Přesto má dům na kontě 2 miliony. Což znamená, že každý byt má našetřeno zhruba 60 tisíc. Pokud hledáte útulný byt, nevadí vám pár schodů a hodil by se vám velký sklep, tak přijďte na prohlídku. Ráda vás přivítám v domě s dobrým andělem.